Již po druhé vás zdravíme z našeho Gamescom studia, opět tady máme jednoho hosta a opět máme trojici témat, která budeme probírat. Druhým hostem v našem studiu je Petr Štrkr. Čau Petře. Čau, čau. Pozvali jsme se sem, abychom tady mohli probrat hry, které zase zajímají Petra a ke kterým určitě má co říct. Ale ještě než se k tomu dostaneme, tak stejně jako u Jardy v tom prvním vstupu, tak i tady u Petra musíme si odbít tu klasickou otázku. Co Gamescom, dosavadní průběh, sledoval si konference, co tě nejvíc překvapilo, co tě nejvíc zaujalo? Jasně, hele, já musím celkem spokojený, musím říct, že na to, že Gamescom vždycky byla taková ta dojezdová konference, tak já jsem v tomhle ohledu docela spokojený. Měl jsem od toho už vlastně druhý rok celkem slušný odstup, takže jsem měl možnost si ty novinky projet pak zpětně po těch konferencích a jako pěkně se to profiltrovat a musím říct, že jsem docela překvapený, protože zvlášť Hideo Kojima a Konami obecně předvedlo celkem slušnou záležitost. Takže na to se těším, to ještě mám probírat, takže to bych asi nechal vejít. Ale mám radost, protože já se třeba těším teďka na Project Cars hodně. A spolu s Gamescomem vyšlo i několik materiálů, hlavně teda co lidi natočili, tak nějak přímo na tom místě. A fakt se mi to líbí, takže to je další věc, která se mi zalíbila. Máme tam Metal Gear Solid, máme tam spoustu novinek, které se odhalily přímo na výstavišti mimo ty konference, takže já si myslím, že celkem slušný ročník. On i ten minulý nebyl teda úplně slabý, ale tenhle je taky dobrý. Ty konference jsou už poprvé na Gamescomu, takže určitě v rámci nich ty oznámení všech těch věcí tak jako splnili tu povinnost, tu informační a takový ten zásah hnedka na první dobrou. Celkem souhlasím, víceméně máme podobný vkus, aspoň co se těch závodních her týče. Ale ty jsi hlavně zmínil Hidea Kojimu a tím pádem se přesuneme k prvnímu tématu, který jsme chtěli tady s Petrem probírat. A to je PT alias Silent Hills alias děsivost zabalená do hodně hezkého grafického kabátku. Nechutně dobrýho. Nechutně dobrýho, to je vlastně to z toho to se pojmenovalo dobře. Dobrá věc. Já jsem teda osobně nečekal, že bychom se měl novýho Silent Hillu dočkali v dohledné době, protože to si budeme povídat, tak Downpour od brněnského studia, i když nebyl úplně dobrý, tak teda nebyl úplně špatný, tak nebyl přijatý úplně dobře. Jo. A tak nějak jsem si myslel, že jako žánr hororů celkem umře. Těch velkých háčkových hororů, protože mám tady Outlast, ale to je celkem z hlediska produkčního docela levná věc. Tak jsem se bál toho, že velký nákladový, vysokonákladový věci už prostě nebudou. Jo. Teďka přijde Evil Within, ale to je taková jedna brána. No a to, že přišel vlastně Kojima. No, já to neberu úplně jako horor. Jo. To byl asi thriller spíš. Okay. Jedno, promiň. Tady to se mi líbilo, protože my jsme vlastně, on to nikdo nečekal, že jo. Kojima vlastně, myslím, že to bylo na závěr konference Sony, na závěr jeho vystoupení spíš takhle. Tak, ano. Tak poukázal na to, že na PlayStation Store je stažení, že jo, ten PT neboli Playable Teaser, což je vlastně část hry, která má představovat Silent Hills, což je vlastně nový titul v téhle sérii. Já nevím, jestli už jste to hráli, jestli už jste viděli nějaký videa a podobně. Já jsem to hrál víceméně ten večer, co to oznámil, co jsem se dostal domů v noci, když jsem se tak nějak hrál s těma záznamy těch konferencí. Tak jsem to hrál a musím teda říct jednu věc. Já opravdu jsem velký kritik grafiky v aktuálních hororech, jako je Outlast, jako je Dying Light, jako je Amnesia. Já vím, že o grafice to není, jo. I vlastně Evil Within, a už jsem ho hrál, takže už si jako to dovolím taky říct. Já vím, že to o grafice tolik asi není, ale já prostě se jako nechci spokojit s tím, že to bude všechno vypadat jako na jedno brdo, jako že to teda dobře zaobalej tou myšlenkou, že to je gore, že to je hnusný, že to je jako fakt jako nechutný, ale přitom rozplizlý textury, jo, teď ještě takový ten filmový, takový to zrno, filtr, že jo, hnusný, prostě no, udělaný, jako aby to vypadalo jako rošmit. Takže mně se to, jako tyhle ty hry se mi tolik nelíbějí. A v momentě, kdy jsem pustil to pítě, říkám, to je přesně ono. To krásně. To je prostě, že to je na první pohled graficky úplně super. Krásně čistý, že jo? Tak. On to vlastně běží na Fox Engine, což je právě ten engine, na kterém běží Metal Gear Solid 5. A on vlastně, který je takový trošku odstrčený chudák. Ale taky. Taky. A on vlastně Hideo Kojima říkal, že naschvál ještě se snažili tu grafiku trošku zhoršit. Protože chci docílit toho indie dojmu. Ježíš Maria. Ale proč jo? Tohle vypadá úžasně jako. Vypadá skvěle. A hlavně, co je to jako druhá věc, která je jako skvělá. Je prostě Evil Within, víš, že tam budou nějaký hnusní mutanti plný krve a budou na tebe prostě blít zvratky a tak dále. No, většinou nic jiného člověk ze sebe nedostane, ale chtěl jsem říct, jako tu krev zase. Jasně. Víš, dobře, ty říkáš thriller, já říkám pořád trochu horor, Alien, víš, že tam bude vetřelec, víš, že prostě po tobě bude. Víš, co máš čekat? Tady je to prostě takový ten klasický nekonečný loop, kdy chodíš chodbou, otevřeš dveře asi zase zpátky v té chodbě. A nevíš, co tam bude. A to je to nejlepší na tom celém. Úžasná depresivní atmosféra. Tak, jako tady to právě jsem to vždycky uměl, že i když tam byly ty příšery a tady to všechno, tak vy jste neustále cítili to nebezpečí. Tam nebyl moment, kdyby se člověk cítil neohrožený. A z tady toho, byť je to jenom teaser, který nemusí mít s tou finální hrou nic moc společného. Já si myslím, že nebude mít nic společného. Já si taky myslím. Tak jako jde z toho cítit strašně moc. Jo. Hideo Kojima, že my ho známe právě kvůli Metal Gear Solidu,
kde vlastně ten příběh hraje hlavní roli. Je to něco úžasného. A pokud tady to zakomponuje do tady hry, tak to může být super. Jako jo. Plus se ukázalo, že teda hlavní roli může být nejspíš teda Norman Reedus, který ho známe z Walking Dead. Takže jako otázka, co z toho bude. Oni spolu docela pekli v poslední době, podle Twitteru Kojimy, který jako tam komentoval. Takže já se na to těším. Plus Guillermo del Toro, úžasný člověk, pokud jde o horory, mozek, neskutečná palice, která je asi svým způsobem trošku zkažená, když dokáže vyprodukovat něco takového. Takže některé scény byly fakt nechutné a znepokojující. To je to slovo. Takový to disturbing, že jo, slovo, který je použitý hodně v těch trailerech, tak tady skutečně platí. Já jsem viděl tu scénu, kdy vy přijete do té koupelny a tam prostě, že jo, brečí v tom umyvadle nějaký to embryo nebo něco. Je to podivný. Pro mě teda zdaleka jako nejméně uspokojivá, nebo prostě takováhle jako scéna, která mě fakt nenechala v klidu. Tak to nebyly lékačky, které tam taky jsou, nějaký, ale byla to ta scéna, kdy po nějakým 25. průchodu tím celým loopem, tak tam u vchodových dveří, nebo nad vchodovými dveřma, visí na laně nějaká zakrvácená lednička, která je i tím lanem jako přepásaná. A uvnitř té ledničky je nějaký dítě, který úplně hystericky křičí, jo, prostě bouchá, celý se to hejbe. A je tam zrovna jako takové místo, kde se člověk většinou zasekne, protože tam se musí, já nechci úplně spojovat, ale musíš tam prostě udělat takovou věc, která jako není na první pohled úplně patrná, aby se to stalo, aby se to posunulo celý dál. A já osobně jsem kolem té ledničky šel tak jako 15krát, nebo možná 20krát. A fakt, jako i když se opakovala ta smyčka toho křiku a všechno, tak to je tak strašně znepokojující, tak strašně jako divný a hnusný, že opravdu mě úplně takhle fakt chlupy na rukách stály šílený. Těším se na to a ještě takovou malou vsuvku a pak ještě i otázku, co si o tom myslíš ty, a moje taková divoká úvaha. Norman Reedus je herec, Guillermo del Toro je režisér, filmovej, přece už něco natočil. Myslíš, že to bude spojený s filmem nějakým způsobem? Já si myslím, že ne, že tady to je celkem velký projekt. Trošku mě udivuje, že Konami dalo zelenou něčemu takovému. Dát zelenou takovému projektu, který bude stát hodně velký peníze a který je určený na velice úzkou skupinu lidí, tak to je prostě černá díra na prachy, co si budeme povídat. Ale zase, pokud to bude dobře zpracovaný, jakože asi bude, tak si myslím, že to může uspět i samo o sobě. Ten film, je to dost možný, jo, protože jako Toro, že už si to vyjmenoval prostě, jo, takže netroufnu si to tvrdit, myslím si, že ne. A jo, že to bude spíš takový ten typ výpravný hry, která se možná jako bude tvářit jako film, ale film to nebude. Dobře, tak to by bylo všechno k PT. Můžete se hrát i vy, pořád to demo je k dispozici, můžete se ho stáhnout zcela zdarma. Celý ten průchod trvá asi no, něco kolem hodiny, je to hodinka a půl možná. Asi pak, když víte, tak se to dá projít asi rychlejš. Ale Jarda, se kterým jsem se tady o tom bavil, který to včera streamoval, wow. Měl tady Jirku na telefonu, aby se nebáli, Jirko. Nebo možná aby se báli společně. tak Jarda zase říkal, že ta hra je hrozně náladová, že jako často furt už nemůžeš nic dělat a až po 28. se ozve ten telefon, který tě posune dál a podobně. Takže je to určitě takhle malinko trochu ovlivněný tím, že někdy se zaseknete, ale opravdu ta hodinka a půl asi opravdu stojí za to. Si to projít a zkusit to na vlastní kůži, my to pro vás budeme i v nějaký dohledný době živě streamovat. Druhý téma, který jsme chtěli s Petrem probírat, tak je taky trochu hnusný, taky možná trochu hororový, no proto je tady Petr samozřejmě a já, proto je jako logický. A budeme se bavit o Walking Dead a nebudeme se bavit o žádném seriálu, filmu, ani hře od Telltale, já si pletu s Traveller's Tale, protože Lego a Walking Dead, to je skoro to samý. Ale budeme se o vývojářích z Overkill, kteří mají na svém kontě v poslední době třeba Payday 2. A tihle lidi jen tak, mimo děk, prostě oznámili, že prostě budeme dělat Walking Dead kooperativní rubačku. FPSko a úplně vám ukážeme, jak to má vypadat. Wow. Co na to říkáš, Petře? Jakože úzká spolupráce s těma, co vyráběli komiks a tak dále, tak dále. To je příslib toho, že ten materiál bude asi docela dobrý, pokud se vydaří. Protože kdo vlastně jakoby dát licenci někomu, to není jen tak, že jo, tomu musíte hodně věřit, aby to prostě vyšlo. Jasně. Takže pokud tady bude něco ve stylu Payday, který nebylo podle mě úplně špatný a co se týká té kooperativní akce, bylo docela i zábavný, tak kombinace vlastně s Walking Dead může být velice dobrá, protože ten hlad po té sérii ještě neutichnul. Je tady seriál, je tady právě adventura, je tady ta nepovedená hnusná střílečka. No. A tady to může být zase něco trošku jiného, takový řekněme klidnější Left 4 Dead, že jo, trošku možná i rafinovanější. My nevíme bohužel nic, stejně nic, jako nikdo. Nic podstatného nejde. Takže v podstatě v tuhle chvíli víme jenom to, že Starbreeze tady to bude vydávat i vyvíjet. Což je taky trošku změna, protože většinou, že jo, je studio,
který přistupuje zase k tomu trhu přes někoho jiného. Hmm. Oni to všechno zvládnou sami, což zvládnou sami, což je docela dobrý. Takže to je zase trošku jiný přístup k tomu. Oni mají zase mnohem víc kreativní svobody, že jo. Hmm. To, když zatímco, když chtěl to kouká ten vydavatel, tak to není až taková sranda. Tady to může být prostě docela jako dobrý, si myslím. Myslíš, že je problém, a taky se to objevilo v těch komentářích na té negativní straně, že už je těch zombíků prostě hodně? Já si myslím, že ono jich hodně je, to nepochybně, těch her prostě vyšla spousta. Dead Island teď třeba jako strašně aktuálně. Zombíci, ale očividně to táhne, ty lidi to očividně chtějí, kdyby nechtěli, tak si myslím, že to nekupují ty hry, jo. To je zase další věc. Takže já si myslím, že ten hlad neutichne jako jen tak, prostě to prostě bude taková ta vlna, která možná někdy trošku oslabí, ale nikdy neutichne. Otázka je, kde je takový ten pík, kde je ten pomyslný vrchol toho, kde je toho opravdu hodně. Jo, Dead Island není nějak dobrá hra, takže si myslím, že může klidně vyjít. Nemluvím o dvojce, mluvím o těch předchozích. Jo, takže ty si nějak nebudou konkurovat. Takže jo, já myslím, že to není jakoby na škodu. Já osobně zombíky mám docela rád. Ty hry nehrajou tak často. Byly tady celkem dobrý kusy jako State of Decay, že jo, vlastně dobrý sandbox se zombíkama. Dead Island, byť to byla bezmyšlenkovitá akce, tak právě to není, bylo to krásný. Takže tady to prostě zase může být trošku jiná variace toho, co už známe. Left 4 Dead je notoricky známá věc, kterou hrajou prostě miliony lidí a je neskutečně oblíbená, takže proč by nemohlo uspět Walking Dead, když můžou uspět tyhle značky. Tahle ta hra bude vyprávět příběh o úplně nových postavách, v podstatě si akorát půjčou ten svět. Nicméně spolupracují, jak už jsem říkal, přímo s lidmi, kteří vytváří ten komiks a kteří za tím komiksem stojí. Takže je tam slíbený originální příběh, nebo originální nějaká jako, ne, ani zápletka, protože o co tam bude, že o přežití, vlastně. Ale zkrátka nějak jako pěkně vykreslený ty postavy. V tomhle směru já docela vidím jako velký příslib, když původní autoři nějakého kusu spolupracují pak s někým, kdo dělá nějakou adaptaci. Takže v tomhle směru já se docela na to těším, ale pořád si prostě nemyslím, že to bude něčím extra zajímavý, no. Že jako to, že tomu nalepí nálepku Walking Dead, přesně to že prostě lidi, kteří se těší třeba na další Left 4 Dead, nebo to hrajou a mají prostě tu kooperaci takhle zaběhlou, tak úplně nejsem přesvědčený o tom, že to bude to, co tu hru prodá. Takže pokud to bude dobrá hra sama o sobě, tak to bude OK, to samozřejmě nemůžu takhle dopředu odhadnout, protože nevíme fakt vůbec nic, jenom jsem na datum vydání, tedy 2016 tuším. Takový dost jako před to, no, přednastavený, jako takže přednastavený. Ono takže s tou značkou, že vlastně se stalo už u toho předchozího Walking Dead, že u toho Survival Instinct se jmenovala ta stříjačka, tuším. Tam jsem taky hrál zpočátku na tu značku a dopadlo to bohužel velice špatně. Takže já myslím, že tady je určitě na místě zůstat střízlivý a nečekat od toho moc, což jako nikdy nezaškodí. Na druhou stranu, když na tom pracuji, jsi jako velký lidi, tak jako proč ne? No, já si myslím, že to místo ještě na tom trhu má. A co z toho vyleze, nevím. Já nejsem až takový fanoušek Walking Dead, takže jsem velice, velice chladný v tuhle chvíli. Na druhou stranu trošku rozumím tomu, že kamarádi, kteří sledují seriál, jsou z toho úplně opravdu na bitvy, tak můžou mít velkou radost z toho. Ale tak se mají prostě právo bát. Koupme si prostě kovbojský boty a velký klobouk a budeme drsňáci. No a protože se tady s Petrem tak trochu vezeme na hororový a děsivý vlně, tak to tak i dokončíme a budeme se bavit o hororovce Until Dawn, která byla představená během konference Sony. Sony na ní týzovali asi tak týden, možná dva týdny dopředu, furt samý zakrvácený vločky a nevím, co tam všechno bylo. Nicméně tahle hra byla oznámena už asi před dvouma, možná třemi roky, nevím přesně, pro PS3, pak se na ní zapomnělo a teďka najednou pro PS4. Petře, ty jsi viděl teaser, nějaký základní informace, nebude to asi nic moc jako chytrýho, protože se jedná o takovou teenagerskou záležitost, kdy 8 lidí jede na nějakou chatu a tam se něco semele, ale přijde ti to jako v pohodě, přijde to dobrý, že většinou hrám vyčítáme, že jsou hloupí, že jo? Ale tady by to mohlo být jako podkreslený tím, že prostě jsou to opravdu teenagery. Tady je to možná daný opravdu tím, že ta moderní, že jo, vlna filmů, hororů se právě nese v tomhle duchu. Takový ty vyvražďováky právě na chatách, kde se prostě jedou ožrat, že jo, nějaký studenti, tak tady to přesně bude ono. Mně jsme tady ten Silent Hill, který bude asi docela promyšlený. Je tady, že jo, Walking Dead, který je zaměřený právě na skupinku lidí a kamarády. A pak je tady ta hysterická, nejspíš teda akce z pohledu třetí osoby, akce, kde budete neustále před něčím utíkat. A ty teasery celkem asi řekly to podstatné, tam má důležitá zakrvácená sekerka. To je asi docela dobrý nástroj, kde tady, no, že to bude v zimě. Takže vlastně ten příběh se má odehrávat někde na nějaký horský chatě, kam se jdou právě studenti opít, samozřejmě. Tam se vracejí, tuším, kvůli nějaký kamarádce. Jo? A jak se ukázalo, tak ten návrat asi nebyl úplně dobrý nápad, protože tam za nima běhá nějaký frajer, který je docela ošklivý a takový ten typický incestní mutant, který se ničeho nebojí a chce vás všechny sejmout. Takže v tomhle ohledu já si myslím, že ono to teda chytrý moc nebude, možná tím příběhem, tím nápadem. Ale ta hratelnost, my jsme to neviděli, že v podstatě, takže je možný, že tam bude spousta věcí navíc. Tady si myslím, že je docela podstatný, jak bude zpracovaná, nebo zpracovaný ten fakt, že těch postav je tam víc.
jestli jako budeš na střídačku hrát, nebo jestli budeš hrát za někoho a kolem tebe se to bude dít a budeš to ovlivňovat třeba v nějakých těch rozhovorech, protože minimálně ten teaser, který jsme viděli, tak je takový dost jako filmový. Tím neříkám, že jako to zpracování toho teaseru, ale ta hra, že prostě z ní kouká nějaká určitá filmovost. Takže si myslím osobně, že tam bude asi dostatek prostoru pro právě nějaký ty dialogy a řešení těch situací. Ostatně v tom teaseru je i vidět, že toho stihnou poměrně hodně a nepřijde mi tudíž, že by tam byly jako jednu noc, že by se to mělo odehrát hned. Já si myslím, že tam jedou jako navíc dní, tak aby tam jako se stihl nějaký příběhový oblouk jako promítnout. A tahali tam, že jo, nějaký takový ty písmenka po té desce. Jo, na vyvolávání duchů, nevím čeho všeho. Přesně, běhali tam jde venku, pak tam, já nevím, holka tam byla jako svlečená do nějakého jako spacího oblečení, takže přijde mi, že jako i nějakou jako noc tam strávili. Takže jako celkově na mě to působilo hrozně jako svěže v porovnání právě s těma hrama, které se vedou strašně vážně a který řeší opravdu teda tu otázku toho, že už lidstvo se nikdy nemůže zachránit a už je to jenom zmar těch posledních přeživších. A když jsme tady s Jirkou sledovali během té konference, jsme si fakt přitakali, že něco takového je možná skoro až jako dobrý zažít. Jo, takový super vyvražďovák, jako, že jo, to je to, co prostě, když jdeš někam na výlet do lesa, někam prostě za Prahu do toho, někam do nějakou chatu, tak tady to prostě chceš jako prožít, jo. Ne, tak ne. Já jsem to vždycky chtěl. Tady vlastně z toho teaseru nebo z toho traileru nebylo patrný, kdo je hlavní postava. Bylo spíš, za koho budete hrát, takže já bych se klidně přiklonil k tomu, že je fakt možný, že se prostě ty postavy budou střídat. Jo, sníže výváři vlastně tam zmiňujou, že vy ovlivníte to, jakým způsobem se ten příběh bude odehrávat. Jasně. Takže buď to můžete přežít jenom vy, může přežít někdo s váma, ale taky nemusí přežít nikdo. To je celkem zajímavý, jak to bude řešený, protože podobně, že prostě možná to bude řešený jako skupinky, a ne v RPG, jako Dragon Age a podobně, kde prostě o kamarády přicházíš a naopak nacházíš nový a podobně. Tak to asi nebude tak promyšlený, protože to je prostě opravdu... Koho najde v chatě. Jo. Já tebe jsem už dlouho neviděl. Kamu, chtěl Takže tady to těžko soudit, ale myslím si, že ten příval hororu a obecně tady ten žánr, jak se hezky rozkvítá, že to je prostě super. Jako jo. To jsem nečekal, že se tady to stane, ale je vidět, že ta nová generace přináší spoustu nových věcí, takže tady to je určitě dobrý jako příslib toho, že se máme na co těšit. No, bude to opravdu nabitý, celá tato nějaká nadcházející sezóna, ať už konec tohohle roku, případně příští rok. Spousta děsivých hororových her, tak doufám, že se vám dali aspoň nějaký podněty se nad tím taky třeba zamyslet. A těšte se na Evil Within, těšte se na Alien, zahrajte si toho PT-ho, jak už jsem říkal, PT-ho. On je to prostě... Ahoj. On je to vlastně teaser, já říkám playable teaser, já furt říkám PT. Takže určitě to koukněte. A já mám takový dojem, že i v prostoru nějakých nezávislých her, že se na nás prostě řítí zával takových hororových thrillerů a podobně. Je o co stát, takže říkám, prozkoumejte situaci a taky zkoumejte dál hry.cz, koukejte na naše zpravodajství. Sypem pro vás novinky, nějaký tyhle videa, máte záznamy konferencí a tak dále, denní souhrny. Takže sledujte to a nezapomeňte, že Gamescom běží v podstatě až do víkendu, vás budeme takovým nějakým způsobem informovat. Takže do dalšího videa a nějakého dalšího kontaktu společně s námi, nashledanou. Čau. Již po druhé vás vítám z našeho Gamescom studia, sešli tady dal... Blendele. Tak to necháme. Nashledanou. Vlastně tak, prosím tě. Dost, ty vole. Já už stávám křeče do držky. Již po druhé se vám hlásíme z našeho Gamescom studia. Máme tady další hosta a další trojici témat, která budeme probíhat. Již po druhé se vám... Počkej, já se musím něco zastavit. Já jsem úplně prdel. Ty vole, ale tohle je nejhorší, že jo? Počkej. Zastavit to se. No, to nejde, vole.